Ahoj, Barbie. Můžu se večer stavit? Jasně. Neplánuju nic moc, jen obrovskou žůžo party se všemi Barbínami, choreografií a novou písničkou, tak přijď. Skvělý. To je ten nejlepší den. Fakt nejlepší, tak jako včera, zítra a každý den od teď až na věky. Yeah! Už jste někdy přemýšleli o smrti? When my heart breaks. Děje se něco, co s tím souvisí. Studená sprcha. Pád ze střechy. A paty mám na zemi. Pluché nohy! Co mám teď dělat? Vydat se do skutečného světa. Vrátit se ke starému životu anebo zjistit pravdu o světě. Volba je na tobě. To první. Podpatky. Musíš to zjistit, jasný? Tak znovu. Já jedu s tebou. Tak jo. Páni, skutečný svět. Co se děje? Proč na mě tak koukají? No jo, vzírají i na mě. Barbie, ve skutečném světě. To není možné. Jestli tohle praskne, může to světu způsobit velké problémy. Byla by to... katastrofa! S Barbínami si nehrajeme už od 5 let. Ta panenka musí zpátky do krabice. Lidé jsou smrtelní. Chyťte Barbie! Nápady žijí navždy. Ne, nenechám vás operovat ani slepé střevo. Jsem muž. Ale ne doktor. Můžu mluvit s doktorem? Mluvíte s doktorem. Potřebuju propisku. Ne. Jak břitvu? Ne. Tamhle je. Doktore? Zavolejte ochranku. Is Barbie, if you still in doubt?